Ahoj Freak, zdraví vás Defy u šesté části Quick Play na hru DS4 na herní balíček Únik do přírody. A jak možná někdo z vás ví, tak se mi stala taková věc, že jsem si omylem vymazala save, protože mám vlastně dohromady asi 4 savey. A ty savey si pokaždý dávám do jiný složky a nějak mi prostě Quick Play zmizel. Nevím prostě kam, nevím, jestli jsem ho smazala, asi jo, pravděpodobně asi ano, co jiného by se mohlo stát. No a tak jsem rodinku vlastně si znovu nastěhovala tady do tohoto z toho domku. Jsem docela dost ráda, že jsem ten domek měla v galerii. No a poslala jsem Rachel a Zayna. Nebudu mu měnit jméno. Poslala jsem Rachel a Zayna zpátky stanovat. Tam prostě si Rachel našla nějaký bylinky. A začala chytat ryby a nachytala nějaký hnusný termity a moskyty a kobylky. Něco málo jsem sem dala i, jak se jmenuje, Jessice do pokoje. No a já vám ukážu tady tyhle ty potvůrky. Abychom se na to podívali. Haló, fuj, ty jsou hnusný ty kobylky, fakt fuj. Já jsem teďkonc před chvilkou chytala sluku strašně obrovskýho hnusného pavouka, takže veškerý hmyz mě teďkonc fakt děsí a kdyby ta kobylka vyskočila, tak se asi zblázním. A fakt nesnáším prostě tajtlosti hnusný verbeže, fakt ne. Tak, to má teda nějakou zajímavou oblibu tady v tomhle tom Jessica. No a chtěla bych jim koupit, ještě já jsem totiž, oni měli víc peněz, než normálně měli, takže já jsem jim tady do inventáře koupila za 2000 tady tlustu knihovnu, protože se to nedá nějak odčítovat, jo, takže prostě ji tady mají, nebudu ji prodávat, prostě tam bude na věky. No a chtěla jsem jim koupit, co se týče uniku do přírody. Tak já si to tady vyfiltruju. Tohle ne. Ledničku taky ne. Tohle. Tohle jim sem koupíme. Sáha, když ono je to velký. Ha. Tak jim to dáme asi. Jo, aha, oni tady mají schůdky. Kdo by to byl řekl? Kdo by to byl řekl? Tak je to dáme tady dozadu. Tak to mají. Ať se trénujou. Tak. Jessica bude trénovat určitě. No a rozhodla jsem se, že Rachel teda bude. Ta bude rybařit a tak. A bude prostě nezaměstnaná, bude prodávat rybky. Bylinkářství má na dvojce, nevím, jak to bylo předtím, ale ono je to ve finále fakt fuk. Prostě hlavně, že tu rodinu mám. Charisma, komedie, rybaření na trojce, zahraničení na jedničce a to bylinkářství asi bude podstatný. Pravděpodobně bych měla jí koupit nějakou tu knížku. No, to bych jí asi měla koupit. A teď fakt nevím, kde ona jí koupí. Zajímavý, protože máme počítač. No a ty vlastně, jsi pomocný umývač nádobí a ten bude připravovat jídla a tak. Komedie, na jednice, vaření na trojice. Nevím, jak jsme k tomu přišli, ale OK, here we go, jdeme hrát. Já bych docela jako dost ráda fakt koupila, ty vím, že ten počítač stojí hodně peněz, tak ty půjdeš připravovat nějaký jídla, aby jsme měli, protože vlastně nemáme vůbec žádný. Třeba hamburgerovej dort, why not? A ty se můžeš tady jít koukat na aktuální stanici. No a rozpoznali jsme tady nějaký bylinky. Krytunium. Ještě se můžeme tady podívat, aby jsme jakoby se mrkli, co je nově z uniku do přírody. Tak tady máme bezinku, heřmánek, jsme rozpoznali jedovatý heřmánek, otravná bezinka. A tady jsou ještě tlosty, co jsme nerozpoznali, vzácný. Tady nic novýho asi teoreticky nemáme. Prvky, pohlednice na ty prdíme, fosílie. Ty taky nejsou. Dá se to nějak vysortovat? Hele, nové rybky. Počkat. Loste všechno jsou někdo do přírody. Já jsem chtěla ty ryby. Tak, tady máme nový ryby. To je pána humra nějakýho. A přitom jsou dvakrát. Ha. Takže to nevím, jestli se nám podaří chytit.
a tady máme spoustu hmyzu, který ještě musí nachytat. To bych chtěla jakoby fakt nachytat skoro všechny. A co se mi líbí strašně, tak je, že si takhle krásně jakoby můžeme tu rybku vycpat a připevnit si ji. A oni některé ty rybky vypadají hrozně, hrozně hezky. Já teda jakoby ty vycpaliny nemám ráda, ale budu dělat jako, že jsou třeba umělý. Fakt se mi to líbí, fakt se mi to dosti čtyři líbí, takhle. Tak. No a co jsem ještě změnila, je to, když jsem měla příležitost, že Zain je otec Jessiky a dejme tomu, že měli třeba s Rachel nějakou pauzičku a teď se jakoby oťukávají, dávají se dohromady. Jsou nejlepší přátelé, takže tak. Jak to, že to vaří takhle z druhé strany? Necháme ho uvařit, aby měl splněný tady tohle. Ten denní úkol. Asi nejsem jistá. Ještě něco bude muset uvařit. Tak ještě něco, hochu. Něco dobrýho. Palačinky, yes. Já jsem palačinky neměla hrozně dlouho. Jsem měla teda pancakes, což prostě se našim palačinkám opravdu a vůbec nepodobá. Vůbec. Oni dělají Američani takový jako hodně nadýchaný. No to jsou prostě pancakes. A máme novou úroveň. Já si myslím, že už tohle to má na stovce, což je super. A teďkonc vy byste mohli jít, Zane, a hele, tady bychom mohli dát nějaký osvětlení. Ať to máme trošičku hezčí. Come on. A nechtěla jsem přijít tady o tuhle rodinu, když jsem se dozvěděla, že prostě mi to zmizlo, tak jsem fakt šílela. A říkám, ne, já prostě už to nebudu točit a už tam prostě jsem byla strašně naštvaná. A říkám, když ale já mám prostě ve finále ráda a nechci o ně přijít a nechci přijít prostě tady o tu sérii, protože se mi líbí. No a ještě co jsem udělala, tak jsem Rachel změnila make-up. Ona teďkonc vypadá tak jakoby, mě prostě připomíná ona Demi Lovato, já nevím prostě čím, ale něčím jí připomíná. No a ne, že by mi Demi teď už vadila tolik, jako mi vadívala, jakože ji akceptuju. A, ale nelíbí se mi, jak zpívá. Ani jak hraje. Ale jako v pohodě, jakože vůbec jako mi nevadí, teoreticky. A tak, ty by mohli trénovat spolu, protože nemají vztah veškerý žádný. Tyhle ty dva si to nahonili, když byli na dovče. Takže to bylo takový jako strašně jednoduchý. No a ty by si mohla jít teoreticky rybařit, že? Co to máš na sobě? To jsem jí dávala, to, co jsem jí vybírala minule. Zdá se mi, že je trošičku jako taková oplácanější, ale mě to nějak jako nevadí. Škoda, že se ten hmyz nemůže najít prostě i tady v těch městech, že se to fakt jako... Já si myslím třeba, že takový kobylky by se pěkně hodily i sem. Já si nevím, ještě se musím podívat na nastavení hry. Já jsem si vypla tu autonomii a já si ji asi vypnutou nechám, protože když chci, aby skillovali, tak aby mi nikam nezdrhali. Zvlášť mi dost vadí, a to nevím, jestli jste si všimli taky, že když třeba semíci, když máte zaplou tu autonomii, tak když si vezmou knížku na učení, tak dost rychleji pokládají a prostě se na to vyprdnou a jdou si dělat něco jiného. A mě to strašně štve, takže já jsem jim to deaktivovala. Takže jsou jenom v mých rukách. Lososa, jo? No ty vogy, to je snad poprvé, co jsem chytila lososa se simíkem do čtyři. Ukaž se lososku. Ohoho, ty budeš dobrý na másle. Wow. Perfekto. Dej to. Já se podívám ještě, jestli se mi tady něco neměnila. Vztahy ne. Jo, já jsem jí změnila, protože byla cítě. A já jsem toho cítě dala tady Zénovi. A myslím si, že se to na něj hodí víc. Tak. Jak to, že ona má 1, 2, 3, 4, počkej, 1, 2, 3, 4, 5. A ona má 4. What the heck? Kde jsi to vzal, ty hajzle? V rozpacích. Čichavec líbající máme. Hlavně se to... Povídejte si u toho, sakra. Hodně si u toho povídejte.
přiznat se k nejistotě. Co se stalo? Ty se přední počura, když je to tvoje dcera. To je blbý, že se u toho jako vyjádřit lásku, to by se mohli. Vyhubovat je přece na školu. Wow, hustý, to pozadí. Tak teď si povídej a neházej. A teď máme střevly, jo. Teď jsme... Já teda vyrybařil jste někdy někdo? Já jsem teda jako asi možná někdy s někým na rybách byla, ale jenom jsem seděla vedle a ono se vlastně u toho moc nedá ani mluvit, protože se plašejí ty ryby. Ani se moc nedá jako chodit pořádně nikam. Je to takový jako, takový, mě to nebaví teda. A navíc, kdybych viděla tu rybu na tom háčku, tak ji budu chtít prostě pustit hnedka. Tak, a já bych strašně chtěla ještě pak, aby jsme si koupili ten grill a tam jsou nějaký ty nový receptíky, co vy tady děláte, no spolu. Co je? Proč je v rozpacích? Křičet. Nabudit, dělej. Aww. Wow, that's so cute. Dáte cenou lekci, dám jí lekci. Bobda. Harklím snapar. We obna skase. Turkey. Tak, ty si půjdeš zaběhat a malá už asi půjde spát. Co je? Úterý, takže jo, takže půjde zítra do školy. Vyčurát, dá si hamburgerový dort. Před spánkem podívá se tady na své kobylky. Půjde si lehnout. Nevím ani, jestli má hotový úkol. Já bych byla strašně ráda, kdyby to... Kdyby vyskillovala na další level. Rybaření je pro mě nějaká záhada. Protože jsem se tomu nevědomala ještě v 10.4. Tak, super. No, mohli bychom pak zasadit nějaký bylinky. Uvidíme, co nám jakoby vyrostá tak. Tak, ty si pojď taky dát něco k snědku. Rybu. Co to je? Tetra. Co je tohle? Poslat geologické radě. Jo, to pošlem. Pošlem to geologický radě. No a Zayn ještě bude posilovat. Jsem se rozhodla, že bude jako fakt makat na sobě. A to stejný by měla asi, jako ona se tak jakoby bude měnit. Myslím, že bude chtít jakoby se rovnat svým manželem. Možná, že časem se z ní stane lady blondýnka nějaká. Uvidíme. Tak, ty si dáš třeba palačinky, ty můžeš. Ty jsi šel zaběhat aspoň. A mohli byste se jít zbližovat do ložnice, že? Šup. Šup, šup, šup. Jo, jasně, ke kobylkám s dortem. Fajn. V tomto teráriu je kobylka. Nekecej. A ty si dáš, jelikož jsi taková... Baculka? Nebo, no baculka, možná je to dělá to v oblečení, jako já nevím. Proč šel tam s tím, jako? Určitě pro ně budu chtít tady nějaký jídelní stůl, ten by se hodil i teoreticky sem. I když tam by se hodil normálně jakoby psací stůl, co mi strašně líbí ty výklenky. Hele, ale mohla by si zapnout třeba komedii. A ty by ses mohl připojit, že? Šup. No, tak teď už je to úplně jedno. Hele, já jako po vás ale nechci nějak uklízet. Úspěch celou noc, postarejte se o to, aby vaši mý glazuru celou uspěšilo. Tak. Co vy na to? Nejde to, jak nakliknu na to? Právě dramatickou odhalit velké tajemství, romantické. Obejmout. Vypni to. Teď je to romantická chvíle. Oh shiz, teď to není ta romantická chvíle. Plný energie, on je blázen. Zeptat se, jestli někoho má. Oh shit, ono to mezi nima. Počkej, tak zkusím dívat na ten ten, jestli to schválně pomáhá. Romantický.
Ale jako povídej se spolu, nepříjemné setkání, That's creepy. Ty jsi kam měla být za chvilku ve škole. Tak co, mají flirtovací náladu, nebo ne? Dělejte, já chci, abyste mě... A nic, jako? Romantický seriál? Nic? Vás nenabudil? Absolutně vůbec nic to s nima nedělá, oni jsou fakt divní. No tak jo, tak se běžte lehnout. Spát. Spát. Vypli jste tu televizi. A spát zase můžu, no tak to asi bude trvat trošičku díl. Škola! Jeez! Jessica vyráží do školy. Fajn. Hledat si kamarády. Ať si hledá kamarády, já to střenu, než se někdo zbudí. Oh, a teď nám tady vyběhl. Ředitelská hospitace. Do třídy Siminky Jessica. Dnes přijde na hospitaci samotný ředitel. Všichni se musí chovat výjimečně dobře a nesmí narušovat hodinu. Spolužák, který sedí za ní. Ale bohužel, celá bohužel rozhodl, že ji bude něčím bombardovat. Měla by mu Jessica říct, ať toho nechá, nebo to celé ignorovat. Myslím si, že dlouho jsem měla už v LPčku na 104 a ignorovali jsme to. Tady si můžete přečíst verdikt a myslím si, že se nám to povedlo. To rozhodnutí bylo dobré. Tak, tady už se bude za chvilku stávat, takže já to pauzovat ani nebudu. Ty si dáš jogurt. Asi ti to stačit nebude. Pojď se osprchovat, půjdeš na záchod. A ona není jako nějak jako... Ona má prdelku. No tak takový normální tvary. Myslím, že by byla nějaká škaredá, vyloženě. Není tady ještě nějaký rybářský místečko, kam bychom mohli? Tam, hele, tady jich je. S návnodou zatím rybařit nebudem, protože to jako fakt vůbec neumím. A koukám, že Zane už taky vzhůru. Namíchat 10 nápojů, mít bar a 2 barové stoličky. Máme jednu. Nestačí. Kolik stojí bar? Já se jdu podívat schválně, jo. Ne, galerie, tu. Pak. Tady. 700, ten ještě koupíme, aspoň aby trénoval, jakože to potřebujeme. Tady jsem to asi nikdy nenarvem, takže to bude venku. A zkusíme se podívat ještě na nějaký to... Ne. Na nějaký ty barovky. Jo, dáme sem tady tyhle. Tak. A je to. Máme splněno. Namíchat 10 nápojů. Tak, on půjde na záchod. A půjde trénovat tu přípravu drinku. Mě zajímalo, za kolik by se dá třeba prodat tato ryba. Když máme 2, za 16. Termity, že bychom jí sem dali termity ještě. Máme 2. Tak, takhle vypadají termity. Já mám pak husí, mi přijel mráz po zádech. Tak počkej, to jsou oni, ne? Máme 2 termity tady. Fuj, ugly. Počkat, tak to bylo Kudlanka! Tak to nemáme. Ne, jenom jednu kudlanku tady chceme. Fuuu, freaks, I'm scared as fuck. Ono to mrká, nekoukej na mě, nekoukej se na mě, nekoukej se na freaky, nekoukej se na ně. Fuuu, to je tak hnusný. Tohle prodáme, to nechcem dvakrát. Moskyti, termiti, kudlanka ještě jedna. Bůh ví, čeho se ještě dočkáme. A tohle jste co? Pokusit se rozpoznat. Dobře, já jsem se chvilku lekla, že tam, že něco mezi nožkama stojí tam v rýse, ale ono nic. Vysoko to zaspívalo, vysoko. Jedovatý heřmánek, já vím, že z toho jedovatý heřmánku jsme něco... Že jsme něco mohli uvařit z toho. Připravit možná pravděpodobně. To se dozvíme časem. Ne. What the fuck are you doing? Chceš se zabít? Na záchod se sedlá a testuje. Ryby? Ne, to nejsou ryby, ne.
škoda, že nemůže zajít do veřejné knihovny na počítač a koupit si tam prostě to, co potřebujeme, aby si tam koupila. Jakože to mě štve strašně. Omezování svobody. Nebo budeme rybařit s návnadou? Jako to jde i s bylinkama, tak já jsem ztracená, absolutně. Nevím, jestli to tady je vymakaný tak jako ve trojce, ale všechno nějak něco bralo na něco a jako vyznat se v tom, tak to je fakt jako záhada pro mě, španělská vesnice. A už jsem ho tady načítá, nebo ne? Tak zkusíme připravit nápoj juice s ledem, to by mohl zvládnout. No, to je první. Nepij to. Kvalita dobrá, co to vypije? Cukr a bič. Francouzák a S52. No, jestli to všechno bude ochutnávat, tak si myslím, že za chvilku bude pod obraz. A tak, ty si půjdeš malá na záchod, vysprchnout se a půjdeš si dát něco yummy. Sandwich s roztopeným sýrem. A půjdeš si dospat to, co si nedospala večer. Čichavec. Čichavec týbající, toho si asi vycpem. Hele, bere. Oh, co to je? Okoun. Tak zkusíme rybařit třeba na nějakou rybu, jo, teda. Na šalvy, já jsem chtěla kliknout na šalvy, tak to fakt není rybka. Heřmány, co tam? Čichavec. Mořský okoun. Na tu střevli bych zkusila. Třeba chytneme... Žraloci tam nejsou, jsem ráda. Slušně se tam mrskají ty rybičky. Hele, něco se děje. Co to je? To byla ryba, okoun. Okoun? Tak zkusíme na pstruha. To je škoda, jako zrovna pstruh na másle. Ty, jo, ty toho máš, Francouzák. Dáme do ledničky. Oh, druhá úroveň. Hele, ale nepij to, jo. Zakazuje se. Kolik jsi jich připravil? Tak, ještě další. Simgriu. Šumivá lavina. Žeton. To je všechno, co může. Tak jo, ať se trénuje. Také se naučil parádní nový trik za zády a může se s ostatními povídat o přípravě nápojů. OK. Vlastně nějaký nedopitý, ne? To mě bude vadit, že tady bude dělat taky bordel. Kdybychom měli aspoň ten koš, který žere za peníze. Tak, tady máme to byla Simgria, že? Wow, a to je druhá úroveň? Tak to by mě zajímalo, co bude dělat na desátý s tím. Každopádně aspoň budeme mít plnou ledničku i nápojů. Jsou nealkoholické, že si může dát i Jessica. Okoun, jo. Ale zkus rybařit, pojď tady vedle. Za chvíli bude čas oběda. O, večeře, jak vidím, večeře. A kolik jsme namíchali? Ještě dva, tak já mu dám, ať připraví nápoj juice s ledem. Ještě dvakrát. O, ono to stojí peníze, no shit. Ajaj! Tak, dosažený milník nějaký. Tak, teď musíme dosáhnout čtvrtý úrovně dovednosti mixologie. Tajtlost to už máme, takže super, super, super. A ty se půjdeš... najíst. Otevřeme sandwich a ještě, já nevím, jestli se to vezme dohromady. Měl by teda. Jep. Super. Někdo by měl vynést košík.
No a ty si pak půjdeš na záchod, hochu, a půjdeš si zaběhat. Možná, že v příští části vyrazíme někam do posilky místní. Ona zatím ještě ne, ona má své ryby. Co to bylo? Mohli by pak někde vyrazit do baru nějakýho, protože... Co to je? Kuchyňská součástka na vylepšování. Na to prdíme. Kde to je? To je za 90, super. Tak ještě jednu rybí. Jednu rybku, prosím. Skalára. Podíváme se tady. O, ta je nádherná. O bože. Tak se na to mrkneme. Co jsme teda objevili novýho žábina, je? Prdíme na žáby. Mají sims taky nepotřebujeme. Tohle taky nepotřebujeme otevřené. Tohle taky ne. Tohle taky ne. Fosíle také ne. Tak a máme skaláru. Rozkošná malá rybka, která se ráda předvádí a stará se o to, aby se ostatní ryby chovaly slušně. To je ten čichavec. Tetra. Střevle. Pstruh. Okoun. Mořský okoun a losos. Zajímavý. A samozřejmě teda ty sbírky já se budu dávat takhle, jako vycpávat to tady. Tohle je třeba úplně nádherná, když je vycpaná. Mně se to teda šíleně líbí, až tam pak bude taky jako barevný. Tohle taky připevníme. Tak, nevím, jestli se to Zajenovi líbí, Zajenovi. Tak, šup, máme nový rybky. A ty se skočíš na záchod. Pojď se najíst a půjdete, já nevím, jako, hele, že by se to tady někdo uklidil. Dáš si tohle a dáš si k tomu sandwich. To je čuně, ten Zajen. Zajen. Ale on už nic nedělá, on potřebuje čůrat. Tak pojď tady. Pojď hochu, vysprchovat se. Co je? Co dělá? Hnůč. Hnůč prej. Hnůž? Yes, ještě jídlo k tomu. Šup. Jídlo. Ani. Jídlo. Ale on má flirtující náladu, to by mohlo jít ani zkoušet něco. Kdyby nebyla zabagovaná. Prosím tě, můžeš mi vysvětlit, proč držíš to pití takhle divně? Proč to? Jo, ona ho pije, ale jako, že by si vzala to jídlo, to tam má až potom. Takže nejdřív si musím vzít jídlo a pak to bude k tomu si musím vzít. A to pití, hele, mají flirtující náladu, což je fajn, nabídneme jí růži. To by neměla odmítnout. Wow. Zkusíme první polibek, třeba to bude dobrý. První, ale tak tisícátý, protože mají spolu dítě. A zkusíme si... Ne. To ještě nejde. To... Počkej, první polibek. Jak jako? Ten už byl? Ten už byl první. Flimon. Obejmout. Políbit. A jdeme se milovat, jo? Oni teda. My ne, oni. Jak chodí, ona mě se to strašně líbí. A takže jo, já se tady s váma rozloučím. Doufám, že se vám tohle ta část líbila. Jestli jo, tak dejte palce nahoru a nebo si přidejte do odběru. Mějte se úžasně krásně. Hrajte do Sims. A příště zase ahoj Freaks. Ahoj, miluji vás. Ahoj.